Starobylé centrum Prahy a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám zapsaným na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. V sále Pražského hradu se již po staletí z rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Právě zde, v reprezentačních prostorách španělského sálu, předávala panevropská společnost Comenius 28. listopadu 2014 již po 19. svá prestižní ocenění v rámci soutěže Českých 100 nejlepších. Cílem soutěže je nejen zviditelnit, ale především ocenit nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Já vás tedy všechny vítám na tomto svátku, kdy tady chceme ocenit a zviditelnit ty, kteří řídí firmy, kteří se na tom skutečně eminentně podílejí. Hvězdou letošního ročníku Českých 100 nejlepších se stala fakultní nemocnice v Motole, která zářila v kategorii zdraví, vzdělávání, humanita. Pro ocenění si přichází ředitel nemocnice v Motole Miloslav Ludvík. Ocenění si převzal ředitel nemocnice Miloslav Ludvík od náměstkyně ministra zdravotnictví pro legislativu a právo Lenky Teska-Arnoštové. Fakultní nemocnice v Motole získala v této kategorii ocenění také v roce 2013. Fakultní nemocnice v Motole je největší zdravotnické zařízení v České republice, které poskytuje základní, specializovanou a superspecializovanou zdravotní péči a služby v lékařských oborech formou ambulantní a lůžkové péče pro děti, dospělé a seniory. Ambulantně ošetří více jak 860 tisíc pacientů a na lůžku přes 70 tisíc pacientů ročně. Slavnostním večerem hosty provázeli televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral Ondřej Havelka a jeho Melody Makers. Osvěžujícím překvapením se stala módní přehlídka známé české návrhářky Taťany Kovaříkové. Byla zde představena její poslední kolekce večerních šatů pro sezónu 2014-2015. Gratulujeme fakultní nemocnici v Motole k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2014.